plechovky, tady Ty jsou vystavený. Ty mám vystavený. Moje plechovky. Tam byla limitovaná edice taková, tady to jsou nějaký Crazy Wolfy. Tady byly dva monstry. Tady je Džusík monster. Ten Džusík nějaký monster. A tady ten monster je Call of Duty. To je myslím limitovaná edice. Call of Duty. Tady ten. Tady to je rybízovej Crazy Wolf. Nějaký ostružinový rybízový. Jo, mám tam bordel v baráku. Tady ten melon něco. To je můj pokoj, já tady mám bordel, no. Nějaký. Ne, tak mám. Tady máme nějaký. No, viděli jste, co tam tak nějaký. No a tady máme legendary Turkie pitíčko. Já nevím, jak se to čte. Gazos. Nebo já nevím, jak se to